Myslíte si, že největší organismus na světě je plejtvak obrovský, neboli modrá velryba? Omyl, omyl jako Brno. A co třeba pando? Ano, pando je nejtěžší a nejstarší žijící organismus na světě. Jedná se o rozsáhlou kolonii výmatků topolu osikovitého, které mají společný kořenový systém a jsou geneticky totožné. Roste v americkém státě Utah. Celková hmotnost rostliny se odhaduje na 6 000 tun. Její stáří je odhadováno až na 80 000 let. V naší hádance také zaujímá vítězné místo houba. Je to s podivem, ale největším živým organismem na světě je také Václavka. Houba, která běžně roste i u nás. Houba se rozmnožuje víc kusy. Takhle to dopadne, když víc kusy skončí na papíře. Václavky patří mezi velmi dlouhověké a zaujímanou plochou patří mezi nejrozměrnější organismy světa. Největší zaznamenaný jedinec Václavky se vyskytuje v Národním parku v Oregonu, kde pokrývá plochu 10 km čtverečních. Rekord však nedrží plodnice, ale vlastní houba. Podhoubí, které se rozrůstá pod zemí podél kořenů stromů. Poměrně nedávno vědci zjistili, že v případě Václavky v Oregonu jsou všechny tyto trsy pod zemí propojeny. Z toho bude hezké maličké sluníčko. Houby tvoří samostatnou skupinu živých organismů. Na rozdíl od rostlin neobsahují zeleň listovou chlorofil. Zástupce hub najdeme po celé zemi. K životu houby potřebují vlhké prostředí. Celoročně přežívají v podhoubí. V určitém ročním období pak z podhoubí vyrůstá plodnice. Právě plodnice jsou částmi jedlých hub, které sbíráme a připravujeme z nich různé pokrmy. Kdo chce být houbařem, musí znát místa, na kterých houby rostou, ale především musí umět houby správně rozpoznat. Existuje více než 6 milionů hub, mezi něž patří významní rozkladači, parazité či průmysl i potravinářství využívané druhy. Rozkladači jsou organismy, které získávají látky pro svou vlastní výživu z mrtvých částí těl jiných organismů. Patří sem bakterie, houby, ale i některé druhy živočichů, například mrchožrouti. Parazity jsou cizopasné houby, které škodí rostlinám, živočichům i člověku a způsobují různá onemocnění. Věda zabývající se studiem hub, jejich vlastnostmi i využitím se nazývá mykologie. Člověk, který houby zkoumá, učí se jim porozumět, se nazývá mykolog. Některé druhy hub rostou pouze pod určitými stromy. Není to náhoda. Houby žijí v symbióze s určitými druhy stromů. Podhoubí uvolňuje důležité živiny, které prostřednictvím svých kořenů strom přijímá. Strom na oplátku uvolňuje látky, díky nimž se rozrůstá podhoubí dané houby. Z podhoubí vyrůstají plodnice, na jejich spodní straně jsou uloženy výtrusy. Těmi se houby rozmnožují. Rozeznáváme houby jedlé, nejedlé a jedovaté. Mezi jedlé houby patří například hřib dubový, klouzek modřínový, křemenáč březový, bedla vysoká, liška obecná. Nejedlé houby jsou například holubinka smrdutá, hřib žlučník a lisohlávka česká. Mezi prudce jedovaté houby patří například mochomůrky zelené a tygrované. Houba se rozmnožuje výtrusy. Žijí tak před 350 až 420 miliony let, to by se tu houbařilo. Tehdejší zemi ovládaly obrovské houby prototaxité. Těm dnešním se ale vůbec nepodobaly. Byly to jen telegrafní sloupy, vysoké 8 až 10 metrů. No stejně by se nám do košíku nevešly, ale ani v současnosti si nemusíme stěžovat. Naše tolik oblíbené bedly jedlé s klobouky i 40 cm v průměru vypadají vedle termitovníku obrovského jako trpaslíci. Druh kloboukaté lupenaté houby najdete v afrických pralesích snadno. Má klobouk i přes metr široký. A vůbec největší houba světa? Pokud hovoříme o plodnici, je to choroši podobná kožovkovitá houba Fomitiporia ellipsoidea. Kdo chce ochutnat největší světovou delikatesu, tedy bílý lanýž, musí se pořádně praštit přes kapsu. Houba o velikosti nějakých 4 cm vás v luxusní restauraci přijde klidně i na 9 000 korun.
Cena se samozřejmě liší podle místa nálezu a kvality. Vůbec nejdražší bílý lanýž byl vydražen v roce 2008 za 300 tisíc dolarů. Nedaleko Mochomůrky Červené se často vyskytuje hřib smrkový. Obě houby potřebují podobné životní podmínky. Říká se, že když se na houbu podíváme, přestane růst. Tato pověra je pravdivá. Když kolem ní chodíme, poškodíme její podhoubí a připravíme tak houbu o výživu. Další povídačkou je hojný a rychlý růst o úplník. Toto tvrzení je opět pravdivé. Když měsíc doroste, září hodně světla a světlo je přesně to, co houby vyživuje. Nejvýznamnější pro listvo je ale štětičkovec. Už v roce 1928 zjistil lékař Alexander Fleming, že je antibakteriální a dá se použít jako lék proti mnohým nemocem. Dnes ho známe pod označením antibiotika. Ona zakašlala, tím se, že můžeme, jako já nemám rád zakrývat kašlání, víš, jak mě pak strašně svědí v krku. Nejlepší řízky jsou z bedel. Ty tvoje malé bedličky dejí zpátky do košíku? To si vezmeme.